Jdeme na to, jo? Kdo pozdraví? Adam? Adam. Adame? Ahoj. Tak jo, takže já, jo? Jo. Dámy a pánové, vítejte u dalšího videa. Dneska u Voiceu, protože tady Voice nebyl, já nevím jak dlouho, ale kluci vás ještě pozdraví a pak budeme polemizovat. Dobrý den. Dobrý. Adam jo, dobrý. Zdravíčko, hello. Ne. Hele, schválně. Tak jak dlouho si oba dva myslíte, když jsme se ani jeden nedíval, jak dlouho jsme netočili společně Voice, jakože my všichni tři? 3 měsíce. 4? Hm? Adame? 4 měsíce a jeden den. Teda pardon, 3 měsíce a... No prostě 3 měsíce. OK, takže Adam ze 4 měsíců a jednoho dne udělá 3 měsíce najednou, dobře. Já přemýšlím, když je teďka leden. Já jsem předtím neměl počítač, celý prosinec, prosinci jsme určitě točili v listopadu taky, ne? Podle mě to bude klidně 5 měsíců. Možná jo, no. Já typuju 5 měsíců. Vím, že jsem něco točil s Honzou, myslím, že možná i s Adamem sám, nebo ne, nebo jenom s tebou Honzou. S Adamem to už bylo v červnu nikdy. No, to bylo hrozně dávno. Bylo jako by dávno. Bo jsem měl zkoušku, jak jsem se, že... Jinak, dámy a pánové. Vy to ani kluci nevidí, proč jsem si piknul Brauma. Já jsem tady polemizoval nad tím, co si piknul. A pak mi napsal jeden týpek, co teďka vyhrál ten skin. Nevím teďka, jestli vyhrál... Vyhrál, co vyhrál do pytle? On vyhrál Vlada a chtěl tu Akalku, podle mě, nebo jak to bylo, teďka nevím. Ale jeden z týpů, co teďka vyhrál je to giveaway, tak mi úplně čistě náhodou v tu stejnou chvíli napsal, že jsem, když jsme tady polemizovali nad tím, co jsem nehrál, ne, že ten Viktor je teďka v Champion Marathonu a tohle toho, tamhle to, tak on mi zrovna v tu chvíli napsal, že jsem rok nebo jak dlouho nevydal Brauma, jestli dám chuť na Brauma. A jenom, OK, dobře. Tak jo, tak si dáme Brauma teda, zapomněl jsem trošku jméno, tak nevím, jestli to má s NK nebo už na začátku, a to je jedno, ty chlape víš, koho myslím, Blitz důležel na mid? What the hell is going on here? Co se to tady děje, Františku? Co tam je, ne? Ten zmatenej? Víš, jako ve třech na mid, jo. OK, s kým jsem trošku nepočítal, to se jako přiznám. Jenom tak jako, že zlehka, zlehounka. Konec, co tohle bylo za play. A víš, trošku... s kým jsem nepočítal já? Já jsem šel teďka nedávno po chodbě a tam bylo nějaký malý dítě a ono mi vždycky jakože nezdravili a teďka mi řekl dobrý den a zdar. Adam úplně, jo, jsem dospělej. Úplně pozdravil jak dospělý, já jsem stavci. A kolik mu Adam je, 5 nebo? Třeba, já nevím, 11, ale... Adam prostě takový naegovaný, že ho nikdy nezdraví a tak na dobrý den a úplně. Bez respektem. Co dělá ten kok? Jako hele, ten poslední ti... Oh! Adame, kam letíš? To čo bolo? To ty jsi se proletěl, kamarád? Vše, to ti vezmu já, ale. Na to ani nežal. Co to bylo? What the hell? Ty jsi normálně proletěl jinak teda. Mám takový... Jakože vypadalo to, že jsme tu linku trošku jako vytradili a pak najednou si Adam zahrál na aerolinky a byl najednou pěkně jinde. Adam se trošku proletěl tady přes půl mapy. Adame? Já si radši nechám chytat místo tebe snad. Co jsi říkal, že máš co? Že to mám všechno vychytaný. Vychytaný, no to samozřejmě. Adam to má určitě vychytaný, to jako bez pochyb. Hlavně ty grby má vychytaný. Adam má všechno vychytaný. Doslova. Adam až umře, tak řekne, to bylo vypočítaný. To bylo schválně, to bylo všechno na schvál. Když jsem Adame naposled byl s tebou na lince mimochodem? No. No, tady se dáme pane dneska do toho na Voiceu, ne? To je jako... Já fakt nevím, kdy jsem se dáme na botu. Orna to řekl, vlastně nikdy. Vlastně, OK. No občas ty hlášky se dějí fakt, jak kdyby já slyšeli normálně, já to nechápu. Ale já myslím, že tady ten, ale zatím chybí nám se ten, no, Blicoň, ale... Já nevím, jestli tady v křaku a čeká jenom... Čeká, až se Adam vytáhne a čeká tady, no, OK. Čeká na nás kukinu šatej. Co má on Ignite? Jsem rád, jestli já Adame trefím toho koga. Tím kvečkem potom. No, tak ho zabijeme. A nesmíš, no. Já mám hnedka ještě kvečko, takže ho máme, dobrý, v pohodě. Dáme mu hele stunážinka hnedka.
Samozřejmě, a jde, jo, jasný to. Prosička, já už jsem si to, jajajaj, ruce zpomalený, já už jsem si rušil auto a tak. Mám demoliš nebo ne? Mám demoliš, už ho vidím. Ale Kiano, co ty tady děláš, holka? Máš level 3? Okay. Dobře, tak já myslím tady odtaď. Stačilo, dost bylo zábavy. A víte, co já udělám? Já se mutnu. Aj. A jsem zpátky. Fuhá, jsem prostě brec. Nezapomněl jsi na to, je to dobře. Nezapomněl jsem. Tak jsem si to slyšel. Tak musím, no jo, ale já musím 10krát zkontrolovat, že jsem si jakože, víte, jako zakašlat si přece. To bylo po prvním uchem, co jsem na videu zakašlal asi na zamutování, podle mě se nepletu. Mám si jít Magic, ty, Magic Mobility vezmu. No, neznělo to nějak hrozně nebo tak? Neznělo to. Adam si vychutnává, když si zakašlu. Jeblici, jaj, Adam nedal SS, no jaký si. Já jsem proto s tím Adamem nechodil. Já jsem proto s Adamem nechodil na bot, protože já když nevím, tak Adam nevím, jaj. Já jsem, pardon, já jsem trošku nečekal. Tam mě to vždycky pingovala Verča a Honza. Jo takhle, jo, no já vím, že tam, ale počkej, já musím upravit, že samozřejmě vím, že mám pingovat já, jo, že jako si s toho uděláme tady trošku srandičky, ale potom tam budu muset zavítat. Oj, GPčko nemá flashandu. Potom musím zavítat na oplátku, no. Tam, pořád tam ještě je s tím bliconěm, napušem to po to, pod vyšadame. Hodnem rychlo. Když ho tu nepíš, tak mu to skupila, protože já mám tu tutu. Ty máš tu tutu? On už bude zpátky, ale. Tak jako můžem, dá to potanku. Ale rychle, jo, dáme. Tak a zmizneme tady otáď. Braum je tady, ano. A docela jako neříkám, že nekousnu, no. Mm-hmm. A víc co, já si zapnu koláčik a zůstanem tady, ne? Máme demoliš a všechno. Hej, když se mi zapne ta úžasná runa, jak je to český strážce? Strážce je to český. Jo. Yeah. Tak on to nebude čekat, hele. A zabijeme ho ještě, co? Počkej, ty. Co? Ty ho chceš divovat, doufám ne. Ne, divovat ne, já si myslím, že tady zůstane s náma a pokecá, že jo. On ještě nemá ani šestku. Ale hele, tak ho zabijeme, no. Nevadí. Já mám manu na Ečko, že jo. On zrovna dostal še... Když jsem se na něj podíval a hodil jsem na něj to kvěčko s ultinou, tak měl pětku. Nebo sekundu předtím, měl pětku. A když jsem ho vyultil, tak měl najednou šestku. Zvláštní, to jsem z toho blázen, dámy a pánové. Co se staví, že bych ti vzal Zeke? Abych ti mohl vzít asi Zeke, že? By nebylo vůbec bad, kde máme Zeke. Zeke, pojď mi na hopa. Asi ani ne, asi jsem tohle. Už běžím, pane Adam. A víte co, já bych jako chtěl pomoct i Verča a Tomidu, no, ale zase to GPčko jako pomerančík, tomu jsem vyšel asi zbytečně. Chybí nám SS Blitz. On je pořád SS, on je, a už je tady zpátky. Teď myslím, že to SS slyšeli i sousedi. Vždycky spějí sousek, ale jednou. SS Blitz. SS Blitz. No. Okay, se řekli, aby startovali z tím postele. Ježišmere. No, stávají si horší věci. A teďka nám fakt zmizel zlatý, teďka jakože, nekecám, už je tady zpátky, on jenom zkoušá, on jenom zkoušá, kolik jenom už je tady. A jdeme, víš, co je zábavný? Jdem do nich. Mám exhaust. Ale nemám ultimate skill. Tak dám ultimate skill. Teď nemá to. Teď nemá to, tyho Adame, dobrá práce. Taky jsem věděl, že už nemá to, až tam jedno minuto. Tak jsem pěkně vzádu ještě, jak je to ještě ne, počkej, já bych, no, já jsem chtěl tam. No, až si to chtěl nechat na kanona, no, tak nevadí. Je ten, jde ten, ale zlatí chybí nám oba dva, jo? Tak aj, pane no. Boconí. To jsou lekl jako víc než já, nebo co? Z toho by ho tuhle tu. Ale tebe jsem se lekl. Okej, Adam se nekat. Adam se mě neká, i když mě nevidí, jo, takže neumím si představit vaši reakci jakože diváků, protože vy to máte mnohem horší, dámy a pánové. Mám zapomněl ty ulti, jo. Což mohla být docela zábava. Jsi z Vladimír. Jaj! Kiana tady vyčořila sa. Ježišmere, holka ušatá. Já tam nejdu, já se bojím. Hodně, jen mi tady zůstane, jak na tebe, když tak skočím, jak nás vyultí oba dva, víš. A ať je nějaký sranda play tady. Počkej, já tady. Ona tady asi už není, podle mě. Není, okej. Okay. Tady mají kontrolku, ale Adame za 8 sekund mám ultimátku. Budou koukat kluci už ať. Adam úplně. Adam nadšenej. Já jsem normálně připravený. Já fakt si normálně myslím, že jsem toho Brauma i hrál naposled. Před tím rokem, když jsem otočil. Naše Kiana zavítala zpátky. Já myslím, že Verču na tom jdu jako mají docela vládce bych tak jak už řekl. Hlavně teda, že bys před tím, tak já Kiana. Hodní holky kluci, ale Nocturný možná dostala ten fear nebo ne? Nedostala asi, že? Má škoda. No a po nás stejně ještě dostane tečku.
OK, Kiana flashla do zdi, dobrá. Ona neumře, umře, já už jsem si myslel, takhle teda dobré. Už mě trošku zamrazil hlažeby. Jsme se možná báli zbytečně, ne Adame, co? Já se zobál, že mě huknem pod. Ale prosím, já neboj. Hele, uděláme plán, jo? Uděláme obrovský plán teďka, pustíme se do nich. No. Tak teďka už, teď už ten plán nemusím ani říkat, no jasný, tak, tak no, dobře, tak plán, no. Plán, plán jdeme zpátky. Tak teď ale můžeme jít. Já se, hele, Adame, toho blice klidně. Stáhni to, prosím tebe. Utíkej zpátky, bohušu, bohušu. Já jsem, to právě, jak jsem netrefil tu ultu, tak už jsem moc nechtěl. Ty chceš znovu, jako on nemá manu, já nevím, jsem se netrefil. Pošli, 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 jeden kanon, prosím pěkně. Já jsem předtím chtěl říct, že uděláme obrovský play, jo, a ten play závisel na tom, že budu mít flash a já už ten flash nemám. Pohoda, pohoda, nejru, už prosím tebe, v pohodě, klidu. Nic se neděje, nestresuj, už pohoda, jsem se lehku do pytle. Šoupa, fix, kamarád. Kolik má money ten klík? Má 40 money. Hele, to dáme. Kolik potřebuje klík na 2 TVčko? 80. Já mám heal. Ty máš ještě heal. Jako no, kdyby tě hukl, tak to bude docela fajn. Grabl Adame. A jo, vlastně to je... Ale to je normálně prokletí i komentátorů normálně všech. Mě všichni říkají prostě grabl a mě to úplně vždycky aaaah, grabl hukl a všichni to má úplně aaaah. Proč? Grabne. Hej, no, no. No, jsem tam. Co? Co to bylo za animaci? Co to bylo za animaci? Já jsem to úplně mohl asi nechat, ještě toho, nevadí, nevadí. No, to jako jenom jsem to nechápal, jak jsem pověskočil ve zlatých hodinkách pěkně. Je, jak jsem tam potom. Máš zpátky ultimu, se pytle, máš nějaký malý kůl, no, zatím je. Kolik mám 120 nebo kolik já mám? 126 dokonce, okej. Okay. Dobrá, jo, už jsem trošku vypostavit, počkej, já hnedka budu mít relikáru, no, to čvento, hnedka to bude. Bum ho tam. A když se trefím, jakože se asi netrefím, nebude mi ani jsem z Adamatika normálně dostal, no, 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 to dáme, to, jaj. Jaj, ty žiješ, Konrad, dobrá práce, Konrad, já už běžím taky zpátky. No tak, zpátky. Ale tady ty to... To já teď jak kvůli tobě jsem řekl hukl, chápeš to? Adam mě zkazí, Adam mi normálně vysvětlí, že hukuje blitz a potom říkal, že grabuje trash a... Ježiš, to mě ne. Nebaví tady tyto huky. Tady... A to nedělám na schvál. Já toho kluka... Tažkým ledovou koulí od Duna. A vidíš? Podíváme se na velký play, tady, tady, ale tady jsou velký play. Tam je farmící linka, ne? Vesměs. Vesměs, no. Ani moc ne, ale OK. Seš Mikkej, jojoj! Jojoj! Ulalalala, no to asi kamera hezky, jo, tak tam je to GPčko, tak to určitě hezky. Ale jestli tady někdo Adam nepůjde, jestli tady půjde... Počkej, já to v rychlovský overdím, protože nám asi všichni půjdu na ten bod. SS? A tady o nás nevěděj. Adam je semka, bacha, jak nejdu náhodou zezadu, což asi nepůjdou. Ale si to nevrnu, tak já je obejdu a zase šmikáme. Počkej, počkej, potřebuji ty XP, ale zase. OK. Já jsem neviditelný čávo, ale všechno v pořádku, já tady jakoby vůbec nejsem. Kde jsou ty animáci do pítle shopa fix? Tak jdeme na demoliš, no, ještě teda. Můj tady budou stát pod věží, ne? Co, loupáci, chybí nám zlatý blíc, co? Jako, kam jako šli? On ten, oni jako ještě předky nebyli v bázi, nebo co to bylo tohle? Jo, počkej, já nemám takový, jožiš, já už jsem nové půl, já už jsem si myslel, že poletíš místo mě teďka. Na to byla nějaká velká sranda zábava, a to se musím podívat, tam je velká, no to tam je velká party, OK. Fuj. Tam je, myslíš, že to přežiješ, jako? Adame, za náma je blitz. Oh, to byla škoda! Hej, tam jsou tři lidi. Tam byli tři lidi s pěti hápkama normálně, tak já jsem se na to díval, to bylo úplně... No, možná ten jeden gang toho blitce na midu a verček na jednu knížku navíc a ta jedna knížka navíc by byla těch pár šlupáků, no. Ajajajajaj. Tak co, Adame, co máš za item? Celý botrk, má Ginzo? Můžem? Tak já by neměl... Aha, to už, jaj. Ale já dám i jemu to. Pohoda, se šmikáme. A je potřeba jenom žánout. Máme ho, oši kluci, holky, sešmikejte ho tam, já mám to ještě pod ten kůj a my jdeme tady odtaď. OK. Dobrá, takže mi stačí dát jenom pasivku, já vlastně si ho dělat nemusím. Já jsem tady jenom od té pasivky. Tak. Já jsem takovej chudící panák s pasivkou. Skoro ten panák tu sedí.
Ten panák, teďka se jí panák, ne? Pár vás si ten skin vzal úplně jako, nevím, random. Na splashark to se mi vůbec nelíbí, já říkám si, já se vyzkouším, když ho tady máme, tak si to vyzkoušíme, že jo, why not. Když máme leak unlocked, proč bychom si zkusili takovýhle troll skin, to je ale... Mě by ale zajímalo, kolik lidí si takovýhle, já jsem si dost taková ten, sapit ten berkanon, nádeme. Party hat, ok, dobrá práce. Cože by tě zajímalo teda? No zajímalo by mě, kolik lidí si kupuje takovýhle, jakože mě tyhle ty skiny prostě připadá jako troll skiny. Jo. To nejsou prostě skiny, který by si člověk podle mě koupil a hrál s ním jako prostě, s oblibou. Třeba ten poslední skin má to byl ten, ne, ten, nevím jak se jmenuje, ten bankovní, ten s tím trezorem. Ten mafia, okay. Ale hele, ale tak ten porák je ale pěkný na tom backování, když se podíváte, nebo pěkný, no takový jakože, víte jak se podíváte do báze teďka. Ale, ještě prostě koupil šiápka, jsem palil na palici nebo co, už letím. A jsem to chtěl říct. Jo, takže ten je prostě takový univerzální, ale tohle vás přece hnedka omrzí, ne? To se zasmějete na jedné hře. A pak už ten skin podle mě nechcete ani vidět, to je tak přeslazený. To je jak kdybych si koupil sladkou čokoládu. Že bych se tam nějak... Ale to asi... Jakože i Vernisko to ale docela kraj, jako. Docela to chlapec tam, chlap teda docela to tam jako... Trošku krají, ale chybila se ta botlane, nevím jako kam šli kluci holky. Vůbec netuším. Ber to všechno a jdeme. Jsem říkal, že jsem si nekoupil botu, jsem si nekoupil leklu. Jsem nějaký brainlag, ať se neměl aktivovaný ty mobility. Hledám enemáky, a našel jsem, hele Adam je, ole koho jsem tady našel, Adamku no pojď mi. Ale já mu dám ten, a ještě mu dám tohle, a tak já mu dám ještě, mám ho, dobrý, to zabijeme taky nebo ne? To dáme, že jo, to vlastně, že jo. To už je na tobě, Adame. Já jsem ještě ti nedal tu zeke. Možná kdybych ti dal tu zeke, že by to dopadlo. A já jdu zabít ještě GPčku, no ale tady je Varda, to nevadí. Coming in, coming. Tady další Varda, taky nevadí. Kam jdeš ty z mýho zeláku, pocem ti říkám kluku, jeden. Kdybych si to vzal, jsem chtěl. Ještě jsem to nevzal. No bych tady ostal čočkou. Ale já v pohodě, já si tady dám to, jasný, já si tady dám pana Gravinsona. To je jediná věc, co jedna ve jedna dám, možná ještě nějakýho menšího miniona. V pořádku. Ty! Ha! To si! Já to se dneska dají zabutovat. Na to zakašlájí, ty počkej. Ty zmetku jeden. Šuligánskej, ty jeden. Ty počkej Kiano, počkej. Ty jedna. Ty dostaneš takovou nabudku, ale co ty tam děláš? Počkej, já to se nepotřebuji, abych. Já jako předpokládám a jakože bych tady otaď možná chtěl jakože... Necháme to vytáhnout, pardon, ne, já už to vytahuju, pohoda. A Adame, pojď mi pomoct. Nemám ti píčko, když to... No. No, vlastně ho neměl mít. Ale skočí, no to víš, že se vyká skočí. Škoda je to dobitý večko. Ještě měla holka ušatá. Kde je ten kok? Tady teď ani nebyl, ne? Kam šel? Musíte pošli kamaráde, jaký důvod to. Jdu ti rád zeke, musím ti ho předtím. Nedám si, že bych ti předtím to zeke dal, takže jsme to možná jako dali rychlejiš trošku, no. Nevadí. Ale Blitz jde odchytá tverču a dostal odchycenou Nocturnem. Dobrá práce, jedu mu tam dejte čočku. Oh, dobře, asi neumře, ale to nevadí. Adame, víš ty co, já mám toho koga takovou plnou no, zadnicu, že bych ho snad, ale ještě má tady nějakou Nocturnou senu, tak to je úplná pecka práce, ale. Tak šel pryč. To jsem Brauma neviděl dlouho ve hře popravdě, jako vůbec se nepamatuju, když jsem hrál proti Braumovi, tak já prosím mluvím. To je taky pravda. Ale profici ho normálně hraje, já jsem si díval, že jako Braum je normálně... Na koho teda jdeme? Zasnuli jsme, ale nevím teďka... No, je zasnuto, ale... Zasnuli jsme, ale zbytek už vázne. Já myslím, že je to dobře, že bychom se nechali nabíjet tady do nějaký... Zvláštní, nemám Bardy zase. To je nemilé, milé. Nevadí. Pod je Varda. Co to bylo za Vardu, to byl ten Hainu nebo co to bylo, já jsem se nedíval. On podle toho obrysu se mi to zdal nějaký divný. Já i tady toho je víc asi, ne? Nebo to byl jen taky Jana, byla to jen taky Jana. To GPčko, jenom kolik má taky Jana, 2, 3, 4.
Adame, cítíš se, že seš ve formě? Já jsem tě dlouho za vinu neviděl, že bys byl hodně ve formě. Tak seš teďka ve formě, přišel ten správný den teďka. Nejsem. Nejsem, že okay. Já jenom abych věděl, jak moc to dáme, jako 2v3, jo, takže. Možná 2v4. Já se jdu pro Rageglidu. Myslíš, že dej tu, ale, no hele, hele, a jdeme. A do boja. No tady zase šla odskoučit. Ne. Šla k nám do podle mě šla k nám, ne? Chtěla by to semka. Já jsem měl teda pocit z toho, že by to tam neskýhla, ale asi to teda skýhla. No. Asi jsem jenom divnej. Tak jo, jdu si koupit Redemption, nevím něco, nevím něco vymyslet kluci holky. Myslím, že Vlad bude asi zase dead. Chudák, jak dostal ten fear. Nějak dostal ten fear a hnedka dostal Berna. Že jo, je tam ten náš blitz, nebo co zase. Já ten top jsem chtěl, že tam chodím Redemption, Adam je pušu, jo? No já ho zabiju snad. No to doufám, že zabiješ toho 1-4 kuka, když máš main. Máš o jeden celý item víc než on, Adame. Co za jedna shadow? Já vím. Jestli tam teďka Adam umře, tak jak bude. No jestli bude ten blitz a grabne mě, tak... Ten blitz byl na topu. Dobrej, jdem. Tady jenom koukám, jestli tady někdo někde jako... Nic se mě bojí. A kontrolka. Dobře. On se ti bojí, ale aspoň tě nechá pushovat. Máš tady potom red buff. A ten mid? Uj, já nabídu takových CS-ek. Kdo je chce? Tady boje. Kdo se pro ně zastaví? No tolik už jich tady teda není, no, než jsem přišel, jak už tady. Tady nebudu. On tam díká? No. Zatím jsem... Zatím jsem lázitnul 0 milionů z 5, tuším. Už jednoho z 6. Asi na ní radši nebudu ani šahat, myslím si, že to už je ují. Počkej, že je? Že udělá blí. Co já dáme? Já myslím, že to nebude sám, Adam. Hele, blicoň. Za mnou tady. Vlad byl na botu a teď nikde. Neznám kde. Okej. Okay. Počkej, já tady můžu. Pojď. Ale! Wuhu! On nejde. On nejde, on je za vama. Ohoho, ale já umřu, počkejte, já jsem zapomněl hodit Redemption, to nevadí, já mám jí tam hodím, potom aby se neřekl, komu jsem jí tam hodil mimochodem. Tady jdu. V Rejtovi? Pojď. A dám tu tam, ale kdo to je, ten Vlad? Jak Adam prostě. Já to prostě musel mít ten kok. Adame, ten kok má 1-4, myslím si. Hele. No, pojdej, takhle, by se dělal. Já mám za vinu teďka špatný to a víš co, ne, všechno mám špatný za vinu teď. Jako staty myslíš? Já možná chápu kvůli čemu. Co? Ne, nic, dobrý. Jo, byla to úchvatá akce, bylo to skvělý jako ta moje akce, ta byla taky moc, byla taky moc pěkná povedená, no. Tady já nesam jí takový pěkný akce, jdu do pytle, teď já nemám to, svítěj mi gold, nemáme, hele, dráku a další. Infernalis. Jak to, že když jsem v džungli já, tak nikdy nejsku samý infernálové zase. To je zvláštní, si nepamatuju, že by jsem měl samý infernály. Teda jakože myslím, že by třetí drag byl infernál, tak samozřejmě vím, že potom jsou jako ty stejný. Zvládneme to dát, kucí holky? No, myslím, že by tady nezabil. Tak pohodě. Adame, kde jsi? Kde jsi? Můžem? Já jsem se netrefil a to nevadí, akorát jemu to ví, že jo. Já jsem skoro bez HP. Teď se vyhýluje za 8000 HP. Ale se mě to trefilo. Já odkážu. Jsem začal dělat. Je počítej, já jsem... Já jsem chtěl dát hlavně toho dráka. Dobře, nechápu, kde vzal nok takový nemáš, ale on má 13-3, takže už tomu rozumím. OK, v pořádku. Nic se neděje. No, pěkně feedlej. Máme to? Je, my jsme neměli asi smite, že? Tady já domáš item. Mně nic nedá tenhle ten... Dám. Oh, taky mi dá, no kecej. Co vlastně můžeš vylepšit sapům všechno? Redemption na to všechno, nebo ještě loket? Kouknu. Loket taky určitě. Loket, že? a to už je asi všechno. To je všechno, okej. Okay. Ale máme jenom takové jakože... takový info, nemám moc hápek. Takže odchod odjezd.
jsem malinko nečekal, že tam jako otočím a že to tam noh takhle spázne, no. OK. Proti gustu. Dává hezky. Nebudu se rozčilovat. Tak, co tam, Redem... Redemption kontrolku, asi se nechště necháme. Půjdeme na ten top to pušnout. Stejně na botu je taková nu... Pojďte. Vy jste vzali ten jiný plamidu. Předtím, jak jsme to, jak jsme tam začal dorážili ten zbytek, jak tam Adam umřel, tak jsme šli za nektotem, tam byl. Aha, ok. Pane. Já nemám... Já jsem se netrefil. No počkej, šo, už jsem na něj chtěl flashovat. Hele, víte, co bude úplně nejlepší, já obejdu a ten bude pomoct, tak všichni umřou. No třeba tady blice, ale už tady mám, no pojď. Je tady ještě někdo, jaj, tady zase je, jak zmil zeláku smetí, no, tady mám. No, tady je docela dost, no, ale to je v pohodě, ale já to tady úplně v pohodě přežiju! Já se vám to pěkně nabejti! Ten Gangplank vyhutil fakt jenom mě. Já. Gangplanku skvělá ultimátka, řekl bych. Gangplank to normálně vyšéfil. Gangplank si řekl, tyjo, prostě ne to. To bylo dobře. Dobrý. Toho blice normálně tekali tu. Buď to dožduli, protože hodil kill. A vypadalo to tak skvěle, ale... OK, dobře. Hele, no. Chtěl bych říct, že jedna hodina v noci. Mé reflexy, jakožto jsem tam viděl asi 4 lidi. Myslel jsem si, že jsou to dva. Tak. Trošku to pokulhává, no. Trošku to pokulhává. Ale já jsem tam podle mě viděl jenom dva. Já si myslím, že jsem neměl range na ty ostatní. Neodvrdění, no nevadí. I to se stává, dámy a pánové, i to se stává. Dáme si nějaký to. A navěděl jsem to pěkně, že jo, že jo? Ano, to vlastně. Adame, nabítil jsem to pěkně? Ne, já jsem umřel. A to je moje chyba, já jsem to nabítil dobře a ty jsi to zahrál špatně, chápeš? Jo. To je úplně jednoduchý. Ty jsi mě neměl jak chránit, že jo? Přesně ne. To je vončo. I u tohohle skinu mi přijde strašně blbý to označování té pasivky, že to není skinu vůbec vidět, jestli jste se trefili nebo ne. Mně teda přijde, jako nevím, jestli to je jenom... Je to asi jenom zvyku, ale... No nic tam všichni dělají. Já půjdu asi za Virču, nebo pojď sama dáme. Spoustu CSX zdarma tady. Jeden, dva taky zdarma. Tady GPčko. Jo. Tam je zase po mně, nebo co? Co to je toto? Tam je ještě Blitz. Akiana ještě. Jupe! Tak jaký máš te... Wow, já jsem ti tam chtěl zrovna pomoct, jako i vocasní. No, jednu. Ale on má to. Tam nedošáhnu na... Jo, ne, jenom na toho jsem došel, no. Je ten slow. Máme tady trošičku dilema, bych řekl, přitrje se tohle. Ještě je se myslím, že jsem v Redemption předtím neměl, že jo? A co máme? Hilfe, utečte, my bad, pardon, ne. Myslím, že jsem teďka ještě možná zabil Verču. Dobře, já dám to podle mě ještě jako... ten Vlad. Aaaaaah! Vlad nebo kok? Hej, vy to nebude ten kok, jak to Adam zvládl, ok. Dobře, já... Hele, prostě jako celou dobu myslím, že jsem strašně moc tanky za toho Brauma. Protože jsem nehrál supporty, žádný tanky supporty. A oni nejsou asi tak moc tanky, jako když se feedli za rámu, se v jungli nebo za něco takovýho, že jo, to ustojím jako... Ustojím trošku něco jiného, no, není úplně vončo. Musíme se adaptovat. Jsem teďka, ani nevím, co jsem hrál na supportovi, teďka. Spíš ani si ani nehraju sapy. A ten Brown vypadá takový velký, že jo, ale on jak má tu sušenku, on jak má ten skin, tak on podle mě nic neustojí, že on ten skin určitě z něho dělá papírovýho žampiona. To bude určitě ono. Adamovo to, tyjo. Myšlení, jo. Ono totiž, fakt to tak, já jsem určitě, tady někdo teďka byl čerstvě. Jaký čerstvý, já teď zase dostanu strašnýho čouda, hele pojď sem Honzo a potom, je tady poslední drák a určitě ho potřebujeme. Já tam budu krutit, já jsem jenom tady chtěl. Ok. Jenom chtěl odpušovat to vývotry. Ale port, Vlad. Uh-huh. Jsme rovnou mohli možná... Já jsem docela daleko. Já ho tady možná rovnou zas... To jdu! A rovnou asi bych chtěl teda odejít, protože nebo stihneme to jakože. Tohle jako nevypadá moc. Máme ho, nice. Máš na rovně tohle z mého zeláka. Já mu dám rovnou i to, asi dostanu čočku, že? O, on mě nechal. On mě nechal. On šel potom hantit někoho jiného, ok. Dobrá práce. Máme asi Barona, ne?
jsem točil do shoty ty takový, to. Jsem se teda trošku lekl, že to nemáme, jo, že ho přesmajtí nebo něco, ta přesmajtí. Byla tam na ten smite, nebo on tam nějaký zmatek, já už ani nevím, jestli tam byla taky Jana zrovna vedle něj, ale to je v celku jedno. Já ani nepoužívám Redemption, vytečný, já jsem tu Redemption schválně nechal, až tady budeme pohromadě všichni. To já jsem věděl, že to vyjde, abychom si potom vzali všichni tu Redemption, to je samozřejmě to takhle. Jaký jinak, že jo, to je ode mě. Já jsem takovej hodnej. Adam je taky hodnej, on místo, abychom toho blice zabili takovou odtinkne. Běž kamaráde, ukikej, nebo tě zabijem, ukikej, rychle. To má za to, jak mu ten Nocturne přeflašoval. Ach jo. Adam je kámoš, normálně to nevyřezeli. Adam je kámoš, než žádlo. Vchází prostě kole blice a ping. A počkej, co si dáme? Jsem předtím celkově zda si loket, že? Místo Redemptionu. Bych možná i používal. Nevím si, dám Night Swap, počkej, já přemýšlím. Kolik jsem jde? A pak ne, já už řekni. A vezmu i ten loket klidně do toho. Dám taky. Ale něco jsem chtěl, holky kluci, jsem to chtěl. Jo, Adam má potřebu. Ale blic je taky na to. Co já na to, když mají open mid? Tři na topu, i s Vladem, i s Fenčkem. Ale tady už vám jde Vlad. OK. No, řekl bych, že vůbec nekoušeš. Vůbec tak. To je, já už vím, to je za to poslední video. Tohle to video vyjde asi v neděli. Uj. Ale tohle je za to video z toho zpátku, kdy jsme hráli 4v6. Jo, to je za toho Malfoja. To je kompenzace, tenhle ten náš Nocturne i Vernisko je taková kompenzace za to video zpátku. To z toho neví, jak se kde můžete podívat, to bylo 4v6. Doslova a do písmene, možná 4v10. Kdybych to jako tak nějak... Já to klidně potom koupíte. Adame? Adamko! Já jsem dával heal, ale no tak už tak... Jo, počkej, já, kruku! I Vernisko, no, já vím, já takový nezvyk tady mít někoho takovýhle feednutýho, když v těch jungle jsem vždycky feedl jenom já, když tam jde někdo jiný, jak to není feed. Okay. A víte, co já udělám? Velký play jsem zrovna chtěl říct. Tak pošlete, tak já... Zničíme jí. To jsem si samozřejmě hodně užil, jsem si dal velký damage za toho brama určitě. 100% se podíváme, kde mám... Proč mi nechtěl naskočit pozadí? Nicméně, kudám jenom, tady je to asi no. Trošku jako... tady je to asi trošku jasný, tu je to game, OK, nebudeme malinko polemizovat. Hodíme očko na damage a... A tak mě se skill stejný damage jako Adam třeba, no tak to je dobrý. To je. A mě si damage jako kouk. To je pozitivní, to je v skutku pozitivní, ano, takže vlastně je to, až vlastně je to dobré. Dobře, Braum, já jsem zjistil, že vím, proč jsem Brauma dlouho nehrál, to není můj jako šálek a já potřebuji něco zábavnějšího než pana Braumincona, nebo ho jenom prostě neumím a proto tak vypadá. Nicméně, dámy a pánové, díky, že jste se dívali, vidíme se zase asi zítra u dalšího videa a mějte se pěkně a... Ahoj. Čaj na vás, dobrou noc, ahoj, to prostě říkám dobrou noc, to že jedna hodina v noci, teďka když to natáčíme, nezabrá, že ty lidi jdou spát. Nevadí. Dobrou noc. Ahoj.